Tak jdi za mamkou. Jo, jdi za mamkou, jo? Tam brečil, když byl v tom letu. Pěkně. Proč padáš? Třeba. No. Dobře. Jdi za dědou. Takže tak.
někdo jedete. Škoda, že to nedorazili. Jo. A dobrý, ale pěkný. Raj, raj, raj. Kdy to bylo? No, zaber. Zdřívej. Hezky. Hezky. Osajd, jo. Tam je, kam běžíš? Musíš před něj, do prdele. Dobře. Teď pojď, Samé, pojď! Teď. Pěkně. To sundali s drezem, to si tomu pomohl ty. On je to, on je. Přihrávej! Pojď! Yeah.
vás ještě. Každý má hráče červený, každý. Dobře. Poslední vteřiny.